vás vítám u dalšího videa. Tentokrát vlastně Štěpman 549 Bič. bude skákat Parkour. Teď už to převezmu, Štěpy, a představ se. Tady pan Štěpman, vole, a jdeme teda na to. Pokud se mi něco nepovede, tak se mi hned nesmíte jako debilové a... Já tam napíšu ještě ironie za to video. Tak co bychom třeba udělali jako první? Dívejte, tady nějaký blbeček nechal koloběžku a tady nějaký ještě mikinu. Free koloběžka, vole, pojedu někdo. Free koloběžka, jo. Ona jí bude skákat jumpy. No tak pojď skákat jump. To byl jump, jo? Ne, počkej. Tak kamarádi, teď se dívejte. No, i tak ironie, co by, kdyby jsi byl parkourista, tak bys to skočil ze země. A což ty ještě nejsi. A spravil jsem to. Ale ošetřoval strom. Přesuneme se teda No, na další, to je pan Koloběžda. jo, tu je zase pana koloběžka. Tak to šlápneme to. Jo, takže. I tak. Šlápneme ještě na mikinu. Co uděláme teda dál? No, tak říkám. Tak vole, nestopy přejedeme, vole, kde budu skákat asi, vole. A kam budeš skákat? Já tam vážně za video napíšu ironie. Mimochodem, jestli nevíte, kde to natáčíme, tak to natáčíme v Opavě, jo? Jo, tady venku u Mariana na sídlišti kokot, vole, dej zajeblajga. A tady Štěpman bydlí až u Polska, kamo. Piču. Kamarádi, on bydlí až u Polska. Kanál a Štěpí, to nešlo slyšet, počkej, já se ještě zesílím, když tak, kdyby, jo, no, pověď. odebírejte můj kanál, jinak vás zabiju. Jestli to do nás, my natáčíme. Jo. Den dál. Video. Hovno. Tak kamo, tak jump. To je zajímavý. No video natočíme. Tak přesuneme se dál, protože oni nám pokud nedají. Ale tady bude možná timelapse nebo... Jo, a kdybyste viděli, co tady všude bylo. Timelapse nebo střih. Jo, kdybyste viděli, co tam bylo, tak tam nebyl taká malá stačka, ten strom, tam byl obří strom lípa a teď to bylo úplně zarostlé keřema. Akorát tady paní technické služby to tady zdemolovali, protože prý to tu škodilo. Možná Nevím čemu, ale. střih. Já to nebudu stříhat, prostě jedeme. Najdi si nějaký jump. Hej jo, běž na tu značku. A co se nezajímají? Tak dělej Štěpě, já to video začíná být nudné, komentuje. Já zatím komentuju. Já zatím budu říkat nějaký vtip, než tady dojdeme. Takže to možná znáte, někteří ne, že jde Pepíček a potká pána a ten se ho ptá, že Pepíčku, kde tady bydlí pan Slepička? No on řekl ve 12. patře, ale výtah je pokažený, musíte pešky. Tak oni vyšli nahoru, ten chlap celý udýchaný a ten Pepíček řekne, tak tady má dům pan Slepička, ale jestli ho chcete vidět, tak je dole na hlavičce. Chápete ten vtip? No tak jako Štěpy, ty to možná nechápeš, nebo chápeš? No tak dobře, tak ti ho řeknu, jako ten si myslel, jako, že oni vyšlapali do toho patra, prostě zbytečně a prostě ten chlap najednou zjistí, že ještě může jít těch 12 pater dolů, protože tam nakonec prostě nebyl. To má být ten vtip. Teď zkusím udělat parakotou, nebo já nevím, prostě zkusím skočit a udělat přímo kotou, jo. Jo, takže jste toho neslyšeli, tak prostě udělá. No prostě chci skočit a udělat kotou, tak. Ano, takhle skočím a tak udělám kotou prostě, no. Pokud mi to nepovede, tak se nenaserte, pičo, Že se nemáte nasrat. nezvednete ani prdel svého křesla. Teda naštvat se nemáte. Podívejte se na Fettyho, vole, ten nezvedne ani tu svoji jelínou prdel, vole.
že máte podívat na Fettyho Piloua. Řekni to ještě jednou. Podívejte se na Fettyho Piloua, protože ten s tou svojí tlustou skurvinou prdel nevytáhne ani z baráku. Já víš o tom, že třeba ten Fetty se na to bude dívat? Sorry Fetty, sleduju tě, ale je to pravda. Se do komentářů, jo, klidně, vole. Ale to pravda, že... Ale napiš to panu Štěpmanovi tady k tomu, který je přede mnou, a ne my. Stepa 40. 549. 549, motherfucker. OK, tak jdem na to. Ale ty si stopneš přede mi, vole. Tak já nevím, kde si jumpovat. Tady. Aha. No, Ale nějak abys mě viděl teď, vole. však já tě mám v záběru. A vidíš mě taky? Já vidím tebe, vidím i ten strom, no. Víš, jak ty stromy, vole, vydrž hubu a tam se nepřesouvej, jo, ty? Pokud to je vyjebaný. Ne, jako se nepověd. Kámo, myslím, že ten druhý taky ne... Šišku kam... Au! On mi tu šišku... On mi tady k toho... Jestli to vidíte? On mi tady tu šišku nusnou hodil do prostřed a bolí to jak něco. A tady pan Štěpán neumí ani beko. A ty umíš? Ne. No tak drž hubu. No, ale diváci to možná umí. Ti, co se dívají na Tario a Smusu, tak možná jo. Co? Protože neznáš ani youtubery, ty vole. Tak znám jenom některé. Ty znáš hovno, vole, ty znáš Baxe, vole, Vedrio, také. A co, more? Ty nejdeš na žádné parkour youtubery, ty šulíny. Ne, protože mě parkour nebaví. No, ne. Já to točím kvůli tobě. Že já to chci točit, to můžu mi jako přednést do 8. třídy. Takže my se přesuneme teda dál. Já bych měl skočil po autě, ale teda... Ještě by mluv nahlas, jako to nejde slyšet, já tě taky neslyším. Nechce se mi skakat na auta. No, takže se mu nechce dát skakat na auta, tak kde budeš skakat? Ne, pro. Takže nevíme, no. Já se vám ozveme, až najdeme. No, já vám to radši opakuju, protože jak on jde přede mnou není otočený na mě, tak to tak nejde dobře slyšet, jo, tak vám to radši opakuju. Když náhodou neslyšíte. On říká to... Tak já nejsem zvyklý mluvit takhle, že když tady je hodně lidí. No prostě říkal do prčic, tak to zkrátím. Říkal do prčic. Tak. My neseru, vole. Kamo, ale vymyslel si nějaký ten jump, já tady chodím už, kamo, chodím 7 minut a udělal si jeden jump a jeden nepovedený. Lidi, myslíte, napište do komentářů, jestli si vážně hraje na Spidermana, anebo jestli je to jen blbec. Tady tam chodí Tak to teda jump dobrý nebyl. Podržíš teď to Rusku si já. Hej, teď to držíš ty, teď jdu. A nebo hej, dívej. Okay. Můžeme ty jumpy zadávat vlastně. Už to trvá 8 minut to video. Odkoupnu jsem ti ho. Dělej, no vole. Tady mám přiblížit tady toho šulina. To je rebel, vole. Ježiš, ten jede úplně normálně, vole. Hej, nebudem dělat se na ty víču, on to maká. Pojď. No, teď natočíš ty, jak já tam pojedu. Hej, počkej, ještě se podívej na mě. Dívejte, lidi, tohle stopro přeskočí. To je rebel, vole. To je kokot, ne, rady. To je úplně komicky na tom videu, úplně jak kdyby, vole, byl jeblej, nebo co, vole, na palicu, kokote. Tak děláš nebo ne? Položím tablet a jdu skákat. Dělej ty šuliné. Natočím tě zblízka, přibližuju kameru. Hej, tak já chci taky ale skákat už. Hej, já chci taky skákat. Já chci taky skákat.
Nevím, jestli ho vidíte, mrdám na to, vole. Vidíte pana Šulína? Udělej to, teď jdu já, jo. Teď to převezmu. A teď jdu jako Hele, Štěpy, za chvíličku končíme. Už to trvá 10 minutek. Je tam jenom, že jsou znak Jirky. Hej, tak to nedělej, vole. Tak to nedělej, to je na hovno, takhle. To natáčet. Ježímara, ne, se nechci. Jestli nic nevidíte, tak já jsem to... Teď vám něco ukážu. Diváci, myslíte si, že skočím toto? Jo, skočíš, to skočím i já. U nás to vypadalo jinak. Tam skočil z takové výšky a mě bolí nohy na prdele. A teda prdele to nebylo, ale prostě to bylo jinak. Natáčím ti prostřed. Ne, už ti radši Normálně, no. Počkej, tak. Napište do komentářů. Jestli si myslíte, že to dám. Jak vážně napište do komentářů, kdo má lepší kondičku. To budu asi já, protože ten, vole, je sice hubenější, ale umí prd, vole. No a jasně, Na toto video bude jeden blbej like. Tak toto se skočím a uvidíte to v příštím díle. jo, a možná tohle ještě potom tohle videu bude video Gangstři. A to možná uděláme ve 4 ještě s kámošema 2. Čusky, mňusky. A nebo ještě prosíme na nějakého kámoše. Budeme ještě zazvonit, když jak. Ježišmarja, do prdele. Už to končí, ať natočíme ten další díl. Dobře. No a co jsi chtěl říct? To jsem to neslyšel. Čusky, mňusky, kokotu. Ne, ukazuj ten prostředníček. Takže lidi, Čau. uvidíme se teda možná u dalšího videa, Jak tady buď skočím z World a of zabiju Tanks, z World of Warship, nebo spolu dalších her. Zabiju se. Však se uvidí, co ještě dozvíte, co však se ještě Tento uvidí. díl vyjde za chvilku a potom ještě ten jeden potom, vole. Jo, přesně. Jo, takže uvidíme se asi tak u dalšího videa. Čau. Čauky, mňauky.